Meillä jokaisella on oma maamme, omat tapamme ja oma kielemme. Každý máme svůj jazyk, svou zem a své zvyky. Čaca ne comprend pas ce que je dis. Prej ne vždycky pochopím, co po mně Jordi chce. That's true, but we all care about the same thing. To je pravda, ale nám všem dohromady jde o stejnou věc. Bavit se hokejem i zápas od zápasu, všem není třeba překladem. Bohužel je, říkal hrát za Hradec, za náš klub a za naše fanoušky. Takže abyste rozuměli, co vám chceme říct. Hyvää joulua ja onnellista uutta vuotta. Joyeux Noël, banane. Krásne Vianoce a šťastný nový rok. Merry Christmas and Happy New Year. Vesela. I got vesela, you say in English. Okay. Vesela. Merry? Are you serious? Are you kidding me? Okay, let's go. Vesela Vianoce a šťastný nový rok. Ja paljon ymmärrystä toisia kohtaan. Oh, oh, oh.